Čau, teď je tady Michal a Dominik. Čau. A vítáme vás u druhé části tady naší stavby domu v Trhlině. A dnešní díl si to, jak jsme říkali, minule si to teda projdeme, ukážeme, takže to znamená, že máte k dispozici save, popisku videa ke stažení, save aktuální z tohohle světa. Tak, já si pouštím stopky, dneska máme pořád středu, 15. srpna, teďka je půl 12. Dopoledne, tak stopky běží a já si půjdeme od té cesty, ne? Jak to projdeme od začátku. Dobře. Takže tady ta cesta už tady byla, to je k tomu obytímu domu. A takhle teda jsme to postavili, za kamenou jsme tady teďka udělali ty nosníky a Dominik tady začal těma lampama, akorát, že bohužel už nemám moc času, takže to já už si dodělám za kamerou ty lampy. Dneska Jo. ještě, tady se takhle dolů, schodiště, tady postavil most, to byl vlastně první, tady někam ten most povede časem později dál. A tady Třeba se jde na dolů. turistickou cestu nebo něco No, takového. tady se jde dolů. Tady jsou nějaký trupece, koukám, že prázdný. Truhla taky, takže tady má postele. Tady má Gor speciální postel. Akorát, že já ti se ještě přidám jednu věc. Třeba sem takhle. Nebo to Čekej. chceš jinam? Mám nápad. Co to dá? Tady. Tak třeba. Jo. Tak jo. Co? A já jsem zrovna v tunelu. To Ok, takže můžeš tady taky Dominik, to ukázat. stavil Dominik, já jsem dělal cestu, takže on stavil tady ten baráček, takže takhle, šup, tady se skočí dolů, takhle jste v Trhlině, A tam jsou tady je to, žebřík. a my to, že ty už jsou asi půl roku, tady se jde takhle nahoru, tady je žebřík, takže zase se dá takhle tudy má vylíst nahoru, tamhle co tady jsou ty glowstony, to je co? To je osvětlení, jakoby, pro schody. Jo. To by Okay. se mohl ještě teoreticky zakryt. Tady bych spíš dal z toho briky, ne? Co ty na to? Nebo to. Víš to takhle, tam není ta hlína. Takhle. No, takhle, to dobrý. A takhle možná ještě ta ještě tak, ať žereme tak šup, tady to opravíme tak. Ne. Koukám, že tady už se mění tráva. No, mi tady je jungle, že jo, takže. Tady je vidět ten předěl mezi tím, to je ta trhlina. Tak jo, takže to by to bylo všechno, to bylo vlastně za jeden díl postavený, nebylo to nic velkého. No, tak jo, a co bys si chtěl dělat příště? Příště tak můžu se kouknout. Co bychom udělali tady tu katedrálu, ať víš co, máme tady ten prostor hotový. Tak jo, Víš tak co, že máme uděláme tady ten příště. přístav, je tady ten hobití dům, je tady ten dům a tady to je vlastně tady jediný už tak, že jsme to udělali, ať máme tady tu část světa hotovou. Tak ano, tak uděláme příště katedrálu svatého Dominika a Gora. Tak jo. A už tak potom nějaký screen, takže ti tak potom pošlu obrázky, jo. Nějaký návrhy toho, jak by to mohlo být. No, to bude Dobře. projekt na delší dobu, to nebude projekt na jeden díl. No to bude na víc dílu, tak na 3 nebo na 4. Možná i víc. No. Tak jo, no, takže tady to byl spíš jen takový rozhřívací projekt, tady ten dům v Trhlině. Tak jo, no, a ještě jednou opakuju, v popisku videa máte aktuální save, který dali tam ještě opravný, co jsme teďka udělali, ty stonebriky, takže ten save stáhnu až teďka. Tak jo, no, a to by bylo to pro dnešní díl všechno. Děkujeme za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbí tady ten projekt. Pro Dominika říkáme to takový rozhřívací, od příště mu to začne, pořádná šichta. To již. Tak jo, no a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj! Ahoj.